Finanční trhy se nacházejí nebo blíží cyklickému vrcholu. To je téma, o kterém slyšíme a o kterém čteme v posledních týdnech poměrně často. A my se dnes s makléřem Patria Financi Jakubem a Brucknerem podíváme na to, co to vlastně znamená, když se trhy nacházejí na cyklickém vrcholu a jak si jako investor v takové situaci počínat. Kubo, první otázka. Čím se trhy obecně vyznačují, pokud se blíží té vrcholné části cyklu? A jak si počínat jako investor v takové situaci? Jasně, děkuji za slovo, Jani. Ohledně cyklického vrcholu, tak je úplně nejjednodušší se teďka zaměřit na cenu vlastně těch jednotlivých akcí a hodnotu toho indexu, který se nachází poblíž svých historických maxim. Jo. Konkrétně, když se zaměříme na index S&P, který si můžeme ukázat na grafu, tak vidíme, že se nachází už opravdu jenom nějaké jednotky procent od vlastně svého vrcholu koncem loňského roku. Pořád se vlastně nacházíme uprostřed velice silného růstového trendu a samozřejmě investoři se teďka ptají, jestli je pořád vhodná příležitost ke vstupu do pozice. To můžeme samozřejmě na to nahlížet z několika pohledů, a to nějakým oceněním té akcie. Je takový nejjednodušší vlastně příklad toho, jak poznáme, jestli akcie je levná nebo drahá, tak to nám může posloužit vlastně poměr ceny té akcie a zisku na tu akci. Ale samozřejmě neplatí to potom u všech. Mm-hmm. To mi trochu nahrává. Z toho, co říkáš, vyplývá, že tedy všechny sektory se na tom, v té stejné fázi nacházejí paralelně, že tam jsou možná nějaké rozdíly. Určitě je to tak. Obecně menší právě poměr ukazatele té hodnoty PE mají v tuhletu chvíli sektory, jako jsou financials, to znamená veliké banky, jak už ty zaměřené na klasické peněžní služby, tak i investiční automobilky a dále potom rafinerské společnosti. Mm-hmm. Takže tohleto jsou třeba sektory, kde bych viděl pro hodnotového investora možnou šanci a možná vhodný vstup do pozic právě v tuhletu chvíli. Samozřejmě nedá se na ten ukazatel poměru ceny a zisku té akce spolehnout vždycky, protože když se potom podíváme vlastně na ty, které jsou zastoupeny v těch nejčervenějších barvách, to znamená s nejvyšším PE, což značí vlastně nejvyšší cenu akcie, typickým příkladem může být třeba Amazon nebo Netflix, tak zjistíme, že tyhle ty firmy jsou pořád vlastně v nějakém růstovém cyklu, v nějakém růstovém trendu. A ze zkušenosti je samozřejmě dobrý se na tom podílet, ale je potřeba pro toho investora dodržovat určitou morálku a nastavit si tam vždycky nějaký práh bolesti, když už do té investice vstoupím a nepůjde to mým směrem, tak využívat nějakých stop pokynů a podobně, aby v momentě tý nepříznivýho vývoje bych se zajistil proti těm ztrátám, ale zároveň to znamená, že ta akcie dál může jakoby skvěle participovat, může dál v případě, že bychom se v té současné výsledkové sezóně zase dostali na ty nová maxima, ty čísla by přicházela dobrá, jakože zatím přicházejí, tak určitě je to pro ty růstové investory právě jako zase vhodná příležitost. Takže určitě je prostor pro všechny, jak pro ty hodnotele, tak pro ty růstové. My jsme tento týden na webu Patria.cz zveřejňovali video, ve kterém náš analytik Braňo Soták upozorňuje na holubičí obrat Fedu, který podle něj ten cyklus trochu natáhl v čase, koupil mu čas. Mm-hmm. Jak si jako investor v takové situaci počínat? Co dělat? Být obezřetný, samozřejmě. Je pravda, že Fed v současné chvíli trošičku zamíchal těmi kartami. Je to trošičku i v neprospěch právě těch bank, kterým samozřejmě nějaké uvolňování těch sazeb případně by určitě nemuselo hrát do karet. Na druhou stranu ta uvolněná měnová politika přináší na trhy spoustu peněz a ty peníze tam na něm ve finále končí v těch akcích. Takže pro akcie je to dobrá zpráva pro zatím a jak jsem říkal, pro ty růstové tituly, které se tady toho dál držet a na tom participují, tak není problém si je teďka koupit, ale dodržovat tu obezřetnost a u těch, kde ta hodnota se zdá teďka v tuto chvíli atraktivní, tak tam bych s tím vstupem do pozice neváhal. Já jsi tady zmínil celou řadu sektorů, a které ty osobně preferuješ, které preferuješ společně s klienty, na které se zaměřujete? Mm-hmm. Tak z těch financials, když vezmu třeba, odkážu se zase zpátky na tu heatmapu, na kterou jsme se koukali, tam můžete vidět veliké banky Wells Fargo, Bank of America, JP Morgan, všechny tyhle ty banky teďka reportují s velice solidními čísly. Jsou to akcie, které bych klientovi v tuhletu chvíli doporučil, ale ještě větší příležitost bych vnímal právě na evropských bankách, které mi v tuhletu chvíli připadají hodně podhodnocené
A možná, že bych je spíš upřednostil než před těmi americkými, které, jak ty jsi zmínila, můžou být zasaženy právě těmi kroky Fedu. Naopak evropské banky mohou být podpořeny Evropskou centrální bankou, která chystá nové programy TLTRO, takže tam bych v tom viděl příležitost pro na nějaký vstup do pozice. Můžu se tady v tom odkázat třeba i na analytiky, které v tuto chvíli doporučují například ING nebo BNP. To jsou tituly, které to ukazatel PE mají třeba taky velice nízko. Jsou to ziskové společnosti a jejich akcie, dle mého názoru, mají potenciál do budoucna dál růst. Z těch ostatních sektorů, zmínil jsem tam automobilky, v tuto chvíli mě připadá zajímavý třeba General Motors nebo Ford. U těch evropských tam bych byl spíš trošičku zdrženlivější a do těch pozic bych se spíš orientoval až po dividendách, které budou teďka na jaře vypláceny. Z dalších sektorů aerolinky můžu zmínit třeba American Airlines nebo United. Myslím si, že v tomto případě spolu s rafinériema a s ohledem na cenu ropy, která by podle mého názoru se mohla výhledově posunout směrem dolů, tak by jim to mohlo zvednout marže a pro investory je to zase příležitost. Opět to jsou akcie, které mají ten poměr PE velmi nízko. No a to jsou tedy typy pro investory, kteří dejme tomu holdují trochu více riziku. A pak jsou investoři, kteří by možná svoje portfolio rádi ladili defenzivněji nebo do něj třeba dodali defenzivní složku. Jasně. Co dělat v takovém případě? Co jim doporučit? No, v takovém případě bych se orientoval s investorem, klientem na, řeknu spíš, defenzivnější sektory, to znamená utility, farmacie, společnosti, které vyplácejí vysokou stabilní dividendu, kde nehrozí až takový jakoby výkyv těch samotných cen těch akcí. Jestli můžu zmínit nějaký zástupce, tak třeba z toho sektoru zdravotnictví v tuto chvíli třeba AbbVie nebo Bristol Myers, zase výborný poměr té ceny a výnosu na jednu akci. A myslím si, že v tuto chvíli je to zase pro ty investory výborná šance, jak zhodnotit peníze při myšlence toho, že některé akcie už jsou příliš drahé. My jsme se teďka bavili o titulech, u kterých se tedy to férové ocenění poměrně ví, ale jsem si jistá, že existují i taková jména, kde, dejme tomu, trh ještě stále neví, jak je správně ocenit. Podhodnocené tituly, máš nějaké tipy v tomto ohledu? To je velice těžká otázka a spíš takového spekulativního charakteru, protože podhodnocené akcie, v současné chvíli já bych měl jako tip spíš na ty evropské banky, které byly zasaženy těmi různými skandály a investoři od nich dávají ruce pryč a i když tyhle ty banky odepsaly v některých případech i polovinu vlastně svojí hodnoty, tak pořád i přes nějaké hrozící pokuty to neodpovídá vlastně úbytku té tržní kapitalizace, kterou odepsali a věřím tomu, nebo u některých konkrétních titulů jsou pořád jakoby vysoko nad nějakým základním kapitálovým požadavkem, takže ta síla tam u nich je. Namátkově můžeme třeba Danske Bank, která byla tím skandálem zasažena a ty akce vlastně odepsaly 50% hodnoty, což mi přijde jako přehnaná reakce. To byl velmi těžký otřes pro akcie banky. Ano. Kuba, tohle bylo tvoje premiérové video v roli makléře Patria Finance. Díky, že jsi udělal čas a díky za tvoje vhledy. A děkuji za pozvání. Dámy a pánové, děkuji za pozornost a závěrem ještě prosím dovolte popřát vám požehnané velikonoční svátky. Zase brzy na viděnou.